Buďte pozdravní, dámy a pánové, tady u dalšího videjka. Tentokrát to bude zase taky tradiční, řekněme, sobotní videjko, kde teda většinou vycházejí buď nějaké díly z hororových her, nebo třeba nějaké jednorázovky, a nebo teďka poslední dobou se to vlastně střídal mezi hororovkami, že jo, a záznamy z World of Tanks. Tentokrát se navrátíme k hororům. Asi si říkáte, proč jako Mafie 3 spůl do hororu, jo, no tak. Jako určitě by se našli hráči, který by Mafii 3 nazvali hororem, že jo, protože teď nevím, co tady ty lidi dělají. No to je jedno, každé, protože samozřejmě to zpracování takhle, že jo, tak to jako pro hodně hráčů hororem bylo, nebo samozřejmě, že to vlastně nemá s Mafií nic společného, jo. Což já jako asi netajím tím, že Mafie 3 se mi prostě líbí, jo, protože na ní prostě nepohlížím jako na hru, která by měla být přímým následovníkem Mafie 3, teda Mafie 2, jo, ale bylo to prostě něco mezi GTAčkami, něco mezi Mafií, jo. Což prostě hodně hráčů takhle nedělá a pak na tou hru zbytečně zanevřou a je to možná i škoda, si myslím, no. Že jako tam hra fakt není vůbec špatná, ale to je jedno. K tomu jsem se nechal dostat. Chtěl jsem se dostat teda k tomu, proč vlastně horor. Protože si zahrajeme třetí datadisk, nebo třetí DLC, dodatek do Mafie 3. Je to vlastně zároveň poslední, který vyšel, myslím, že nějak v červnu 2017. Což je nějaký cca asi rok od vydání jako původní Mafie. No a ten se právě motá kolem okultistického, řekněme, gangu, nebo prostě spolku. A jako příběh vám ani nemusím jako moc říkat, že jako se to dozvíme tadyhle, jo. A právě že tady z toho je jako celkem dosti zvláštně jakoby udělané, jo. Celkem originálně možná, ten příběh taky je, tak již ten příběh by mohl být takový jako klasika, řekněme, no. Ale je to prostě dobře provedené a je to určitě pro mě nejlepší ten dodatek, co do Mafie 3 vyšel. Byť ty předchozí, jo, ta s Donovanem ve Vietnamu nebo tam tom venkově v té nové čtvrti, tak jako taky nebyli špatný, jo. Určitě to hodně oživili tu Mafii, jo, protože jak víme, tak ta Mafie tam pak trpěla tím stereotypem, že jsme furt zabíjeli ty jednotlivé čtvrti pro ty naše společníky, že jo, pro Vita, Cassandru či Burkeho. No a tak se to jako celkem příjemně rozšířilo, no. A jinak doporučuji ty datadisky hrát, jo, až když dohrajete jakoby základní příběh, protože pak máte už vylepšenou postavu, že jo, máte víc životu a takhle, to já teďka momentálně nemám, jo, já jsem teďka trošku nepřipraven, protože tady mi prostě, to je to, co jsem strašně zmiňoval v těch recenzích třeba, jo, kdo neviděl, tak si určitě podívejte, udělá se Mafii, předělávku, Cyberpunk a novej Stronghold, Warlords, tak tam jsem furt stěžoval si prostě na to, že nesnáším prostě automatický uložení, jo, to je právě případ tady prostě Mafie, jo, protože teďka jsem si třeba chtěl prostě zahrát, že jo, na konci, když už jsem dohrál prostě všechny ty DLCčka i kompletní hru, že jo, prostě, tak jsem si chtěl dát prostě jednotlivý prostě dodatek si zahrát, ale nemohl jsem, protože se mi to prostě neuložilo, že jo, a prostě ty pozice se furt přeukládají, takže vlastně teďka už, kurňa, teďka vlastně kde jsem byl před chvilkou, už vlastně teďka se tady přeuložilo, jo, teď si to prostě nemůžete zahrát, což je prostě naprosto stupidní, jo, prostě, musíte si pak tu hru celou projít znovu, co prostě já nesnáším, ale to je jedno. No, takže prostě jsem si to jako zahrál tak do půlky, aby se mi ty jednotlivé datadisky otevřely, jo, zpřístupnili, no a prostě nebudu mít úplně to, co bych chtěl, jo, protože abych si samozřejmě určitě pořídil obě dvě zbraně s tlumičem, teď mám vlastně jenom Colta, nám co to je, vlastně Beretta, myslím, možná Beretta s tlumičem, jo, a musím mít tomu AKčko, takže prostě, že já mám rád jiný akce a i v Mafii tady budu dělat, to vlastně to upozorní hnedka, jo, teďka si upozornit, že občas budu klesat snímky, protože prostě optimalizace jako furt není vyřešená, jo, není to fakt jako, čím by Mafie jako oplývala, no. Takže se omlouvám, že předem, že to občas nebude plynulý, zatím se to zdá celkem v klidu. Dobrý, já nevím to zdržovat, furt tady kecám. A jdem tady na ten příběh, no teď tím naším otcem, no naším, ale prostě za otcem Jamesem, takým pod ním naším velkým kamarádem a učněm, řekl bych, no. Jdem tam. Jdem si vyzvednout ten příběh, no. Tohle to dodatku. Well, at the time, I understood the pain Lincoln was in. Come home from war expecting peace. But in Lincoln's case, all he found was pain. Heartbreak. Ain't no way that doesn't drive you down into the muck and mire. Anyways, I was thinking, hoping really that if I could help him find a little closure, maybe we can shift his focus away from the Marcanos. See, he was in a coma when we laid Sammy and Ellis to rest, so he ain't never had a chance to say his goodbyes. Thought maybe if he did, he might see that he had a chance at a normal life.
there ever was a soul more wrong than I. I do not know him. No, teď zase máme. Jo, počkej, tak aha. To si teďka trošku nebavu, já jsem se, že už tady dostanu ten příběh, jako co se vlastně děje, takže nevím, že musím k tomu samému baru. Jo, tady vlastně byly takový vlastně, jo, to mám na čas, aha. Sammy is like this is gonna do you a lot of good, Lincoln. I'll be honest with you, father. I hardly see the point in it. It's a hard thing to let go, to say goodbye. Saying goodbye won't give me what I want, father. Maybe what you want isn't what you need, son. Your Lily called yesterday, checking up on you again. Think she's setting her mind on doing something with Sammy's. Can't hardly see what. The shape is in and all. Well, she's always been a woman of determination. Don't know if you recall, but after Perla passed, Sammy went to a dark place. Buried the loss deep down. Started running girls out the back of the bar at all hours of the night. Finally, Lily had had enough. She marched in with the fire of God inside of her, kicked all those girls out, customers, Sammy's crew, and boy, if she didn't lay into her brother like I've never seen. Told him he was doing wrong by Perla, but more importantly, he was doing wrong by you boys, sending a message that their mother didn't matter. From that point on, there was no more prostitution in that place. Huh. All I remember from that time is Aunt Lily swooping in and taking us to her place for a few nights. Getting ice cream and such. She protected you boys. Family like that's a gift from God, son. A krádu si vypneme. Takže ta první ukázka, jo, co jsme tam viděli toho otce, tak on vlastně jakoby trošku poukazoval na to, co se stalo, že jo, prostě v tom základním příběhu. Walk on out front. Aby nás to trošku naladilo na ten příběh, co teďka se bude odehrávat, že jo, prostě zase trošku taková jináčí dějová linka, ale zase se vrátíme do toho samého baru. Právě je to tady, oni vlastně vyhodili do luftu, že jo, spáli to tady, zabili naši kámoši, že jo. A vlastně tím se odvíjí celý příběh, no, ale tak určitě asi znáte, že jo, tak nějak příběh Mafie trojky, no. Takže tak. Time to get inside, pay our respects. Já bych mě zajímalo, proč mi furt běží ten čas, když už jsme tady. No, to je jedno. Jdem tam. Hey, what the hell? Help me! Oh God, they come in! Who is? Them. Get back here, Anna. Stay with her. Let's go. Come on. Jo, jo, kultisti. Jedna hlavička, druhá a možná třetí. Tam se chlapec podpálil. Jo, to mi scházelo. Jasně, jasně. Jdem tam, no. Tohle mi scházelo, ty krásné hlavičky. Počkej, tam musím jít oknem? Nemu... Jo, jasně, tadyhle zadem, jo, jasně. Tell me your name, sweetheart. Anna. You're gonna be okay. Lincoln, this here's Anna. And those men? Dealt with. But if more come, I want y'all out of here. One of my parishioners, she's out of town, has an apartment in Tickfaw. It's safe. You don't know that. I'll take her there. Meet me when you're ready. All right. Gonna take a look around inside first. Covered in blood. Covered in blood. Covered in blood. No a víte, to je vlastně ten příběh, jo? Právě, že kolem těch kultistů se to bude prostě pohybovat, no. Tak, ty to nejprve ubehla, to taky pro nás strašně pěkně, jo? Who the fuck were those people? Jo, takže prostě stupně nic změní, takhle bys prostě, takhle by to ani nečekal, to takhle bude vypadat, že jo? Ty prostě by čekal takhle prostě jenom ohořelý. Vlastně teď jsme se vlastně, my se vlastně se vydáme vlastně v původním příběhu, ale teď to je prostě tady pak jako asi časem se to tady takhle právě byl možná nějaký doupě, řekněme, trošku těch kultistů, no, ale to je jedno.
Should use my recon camera here. Čili teď nevím, jaký foťák, o čem to mluví. Teď možná budu v háje trošku, já... Foťák. Jakože ho mám dole, já si myslím, že ho mám u sebe teďka, tak počkej moment, tak ho mám si dole. Takže to bude v klidu, já jsem vám teďka zmatený, jo, já to zase nahrám trošku už v noci, už tady máme, což tady mám Playboy. O to já brát teďka nebudu, víte proč, kdyby náhodou, aby YouTube neměl problémky, jo, takže tady jasně, takže tady máme foťák, ok. Tak paráda, budeme tady nafotit něco a zjistit nějaké informace. Přiblížíme si to a takhle. Tak paráda, jak říkám, no já to zase nahrám trošku, abych si taky trošku užval atmosférky, jo, tak jsem to taky nahrám takhle večír. Mod vyšetřování. Nyní si v režimu vyšetřování. Předání stop a vodítek souvislejících se sektou hledej v prostředí sektářské symboly, předměty, které lze sebrat a těla, která lze ohledat. Jo. Já jsem tady toho týpka, aby jsme mohli tady zkusit, ne? Jasně. Ečko. Everybody tells a story. Jo, tady to můžu takhle jet jasně myší, no. To je jak ze Sherlocka Holmesa třeba, to je mrtě pěkný právě. Shot him as he was running away. Aha. Jo, určitě můžu vyfotografovat, jasně. No, na tom displeji něco mohlo být, no. Ale budíš. Na tom foťáku. Ale nebudeme remcat, teďka ještě tady stejc to, že byl nějak přikovaný, jenom to, no. Ligature marks. Must have had him tied up. Mhm. No a teď to vypadá, že mám teda tím všechno, co jsme potřeba vědět. O této mrtvole, můžeme prohledávat dále, no. Tak. So they drag him in here. When he tries to escape, they shoot him dead. But why were they in here at all? No, asi nějaký rituálky, no, možná. Jo, být, a to je prostě takhle strašně na tom pěkný. Už teďka začátku to hnedka tam má prostě jako dobrou atmosféru a i takový to vyšetřování, jo, to prostě úplně strašný oživení, jo. To se mi strašně právě na tomhle líbilo. A takových dalších věcí bude tady hromada, jo, po dobu těch asi 2 hodin cca. Takže tak, no. Tak, je na ten obličej, že jo, zmalovaný, no. Pohledneme, a on je bez očí, jo. Ne, počkej, on oči má, ale jenom zavřený, ne, jakoby. Nebo ne? Co jen tak koukáš furt? Já mám ukončit, jasně. Ne, je bez očí, ne, kurně mi tam trošku splývá. Nevadí, tak co dál, hele, ochlupené tělo. To mi ho salámky. Jasný, no, my koukám spíš na tu krvavou ránu pod salámkama. Ano, tak ještě dej tu pracku, ne? Tak. No signs of being restrained. Ten chlapec nebyl spoután, no. Tak posunout hledáček. Jasný, jasný. Co tady ještě chceš? Co? Aha. Jo, šrajtofly nebo něco? Never seen a card like this. Flowers hand painted. Jo, to je vodítko, no. Teď ty karty tam budou hrát celkem roli, no. Co si tak vybavuj. Tak jo, ještě něco dalšího, ale tamhle na těch zádech má něco, no. Tak koukneme. A jo, symbol. To jo, no, to by něco znamat mohlo, no. U těch sekty určitě. Tak, vyfoceno, paráda. Tak, a fungujeme dále. Looks like you messed with the wrong girl. Tak co tady máme dále, tady ještě ten nápis, ne nebo něco, ne, to ne. Co to je Covered in Blood? Jo, ale tady máme něco. Nějakou misku. Oh. Maybe for a ceremony of some kind. Nepochybně, Lincoln, nepochybně. Tak. Co dále jest? Tady nějaký nůž. Jasně, no. Klasika. U rituálu. This thing looks ritualistic. Přesně, přesně. Vyfotíme to. Tak. Co dál za důkazy ještě najdeme? Strangest thing. Ten už beru. Chceš jak Polda Pankrác. Tak jo, ještě tady něco určitě musí být, že to není všechno. Jo, tady jasně, jo. Covered in blood. That's what that girl Anna was saying.
Think I have what I need. Should go meet with Father James. Mhm, jasně. Takže takhle, no, takže jsme to okoukli. Jdeme za panem Jamesem, no, za panem otcem. Otcem duchovním, jo, zase Ečko, já jsem zvyklý, tyjo, teďka klikat furt zhouba na pravý tlačítko, teda na levý. Dobrý, tak jo. Spíš delší trošku načítání, když to nebude tak dlouhý jako v předělávce Mafie, tam to je fakt někdy hrozný, tyjo, kolikrát. A to není o moc rychlejší, no, zdá se. No, no, to jsou prostě mafie od hangáru, no, to už je takový trošku horší. During World War II, they called it, battle fatigue. Maybe even combat stress reaction. But I think the term that I always preferred was, shell shock. We all heard it said before that war is hell. Ain't no surprise there. The pain, the guilt, the anger and the rage for what you were forced to do in a wartime situation. It sticks to your soul. So I knew right then and there that whatever that girl was going through was some kind of war. Cause there was hell burning in her eyes. I've been talking to Anna about those men over at Sammy's. They didn't drag her over there. She went with them, willingly. That don't make any sense. This girl was running for her life. And on the inside of Sammy's, there were three words written on the wall. Covered in blood. Never seen anything like it. Sammy ever tell you boys stories about the Asanglante? Sure. Thought he was just trying to scare us. Asanglante is French for covered in blood. Now they can be traced back to the original settlers who came here looking for a new life, but instead found only death. It all turned around when they incorporated the new ceremonies into their religious practice. Like human sacrifice. That part always stuck with me. So you think Anna's one of them? All I know for certain is that girl is mixed up with a bunch of very bad people. Lincoln? I need to show you something. Can you shed any light on this? Look, Cher. My eyes have been on you for weeks now. I see the shit you put up with around here. It's not so bad. What about the way Phil back there can't keep his hands off your ass? Or the way the cheap bastards around here never leave you a tip? That not so bad? This place ain't ever gonna deliver the happiness you deserve. But we can. Why are you saying such sweet things to me? Maybe you shouldn't be asking why I'm saying these things to you. But why hasn't someone said them to you sooner? Be part of us, Anna, baby. Bonnie, she made me feel welcome, like I belonged. Is that why you went to Sammy? Well, they didn't give me a choice.
They said it was the only way that I could be purified. Let me go. I won't say anything. Please. Well, I tried to stop them, but I couldn't. I just had to get out of there, and he... The crying. And the tears and the blood, he was choking. The sadness. Look at me, Anna. People like this have a process for indoctrinating folks. Where else did Bonnie take you? A nightclub. Nuit Blanche, that's where they bring people into the family. Yeah, I know it. A hippie club downtown. And that playing card? That's the only way they'll let you inside. Got you. Hey, you did good here, Anna. You did good. I did good. Careful of the fallen sky. The mind descends, the flesh consumes. The sky falls, the mind descends, the flesh consumes. This girl needs help. Doctors and nurses looking after her. You really think that's what'll happen? Girl like her with nothing to her name? I mean, they'd toss her in a padded cell and just forget about her. We both know how much this city cares for the poor and the infirmed. So we're all she's got. I'll get her some nourishment. You do what you got to do, son. Thanks, Father. Jo, jo, tady to je teďka celkem dosti hodně příběhová část, no, bude jako úvodní, no, do děje, pak už to bude jako omezenější, no, nebo jako ne zase tak omezenější, ale nebude to takhle obsáhlý, no, co se týče těch dialogů, no, takže taky aspoň dám trošku, taky si budu něco trošku i já promluvit, no. Se vás to baví, já doufám, že jo, protože jako je to taky určitě oživení, no, a kdo teda jste hráli nebo viděli Mafii 3, tak určitě uznáte, že fakt, či co, kde mám to auto, kurva, co, moment. Kde mám to auto, to vypadá jako, že by bylo i pode mnou, ty vole. Jestli už nějaký podzemní garáž, to je hloupost, ne? Jo, není, počkej, není, ne? Ne, počkej, teď jsem o otce, kurde, počkej, co? Teď tomu absolutně rozumím, já se teďka, omlouvám, jsem říkal zmatený, ale... možná i můj zmatenost chápete? Jakože, co? Co to má znamenat s tím autem? Tady... má být buď mé auto tady, anebo... v nějaký garáži? Kurňa, tohle, co se to teďka děje, to je jako ne, to mi tady ničí tu atmosféru, počkej. Moje autíčko, kde má být autíčko? To je asi nějaká chybička, zdá se, evidentně, protože... no to je no, já si teda se zavolám o jiný auto, no. Tam to bylo taky krásně z mafie dvojky, no co už, no, takže auto, kurva, počkej, to, tak, dobrý. Dáme si tady krásně Samsona Driftera, klasický. Jasně, doufám, že přijede. Nějak rozumně, jo, jede asi sem, viď. Jo, dobrý, jede. Tak, Samsona Driftera si vezmeme, pojď kámo, zastav mi tady, děkuji. Půjdeš pěšky, jo, nevadí ti to, vystup už, no, mám napilno. Jasně, dík. I appreciate it. Tak, ale počkej, rychle vyplout rádio, tak, byť tam jsou strašně dobrý písničky, ale bohužel nemohu poslouchat, radši nechci mít problémky. Takže tak, jdeme na to, no. Jo, teď uvidíme, no, teď právě teďka to začne být celkem zajímavý, protože teďka v tom klubu, to je strašně velký klub, jakože fakt rozsáhlý místo. A jak jsem říkal, už předestřel, tam by se mi prostě hodila strašně ten samopal s Tomičem, no, úplně hodně bych si ho tam jako využil, no, takže budu se muset vypořádat s tím, že budu mít jenom malou zbraň s Tomičem.
A prostě pokusil bych se tam co toho nejvíc dostat prostě potají, no. Jo, na to vás jako předem upozorňuji, jo, prostě. Mě tady tajní akce strašně bavily, vlastně. Hodně díky tomuhle jsem se jako naučil, no vlastně ty začaly mě hodně bavit, jo. Jako paradoxně zrovna u mafie, že prostě mě začaly jako díky tomu hodně bavit, ale je to tak, no. Je to tak a proto si třeba i v tom Crysisu hodně užívám a takhle, no. I když už jako samozřejmě u toho Crysisu jsem si už předtím užíval, jo, tajní akce, to zas nemůžu říct, že by mafie zrovna mě až jo, jako první úplně dostala k tajným akcím, ale to je jedno. Každopádně to je prostě, tady to je prostě dobře udělaný, jak dáte vždycky krásně hlavičku, jo, prostě to je úplně uspokojící pocit, že ty hlavičky fakt jdou celkem rychle, no. Ale taky nikdy dokážou zavařit, no, ty zmrežici, nicméně už jsme tady. Já teď se nejsem fakt jistý, doufám, že to je to, co jsem si myslel, ten klub, který jsem navštívil vlastně v základní hře, úplně mimo, protože jsem tady prostě hledal, aha, tak to asi nebude ono. Ale je to každopádně ten, co jsme chtěli, no, je to ten Nuit Blanche. Tak tam zajdeme, nevím, jestli tam je moudrý, a vlastně můžu, vlastně tím mám tu kartu, takže tam můžu jít doma i vchodem. Tak pojďte, otevři to. Zaťukej, no, zdvořilé. Jasně, mám tady. Eso. Used to come in all the time. Ain't seen her since she went off with one of Bonnie's groupies. She's not in a good way, and I'm here to have a word with Bonnie about it. Watch where you're going! Get in here. I'll give you the nickel tour, if that will help you help Anna. Private Twinkle Toes, where do you think you're going? Just showing our new guest around. Mind the door for me, would you? Kdo mi má prohledat? On nebo on? I'm Oscar, by the way. Lincoln, you serve? Army, till Uncle Sam declared me undesirable. Shit. Sorry, man. Party always is jumping? Free drugs and booze will do that. Bonnie's people kept this circus going non-stop. You're not a fan? I don't trust the bitch. Her and her fucked up little inner circle. You like that? Cause I got a line on real party. Come on. I don't know. I got work and there she is in the flesh. Bonnie fucking Hollis. Look at y'all. The best, most beautiful new Bordeaux has to offer. And you deserve to drink. Enjoy some herb. Enjoy the night. Let your mind ascend. The sky's the limit. Come on. I want to show you something in the storage room. Maybe you could make some sense of it. Bonnie's really got her hooks in them. Oh, she does that. Picks out the neediest ones. Then she makes Bonnie Hollis the thing they need most. See them fellas guarding the door down there? VIP area. Ain't safe. But Bonnie always keeps armed guards on the door. Heard them talking about places of darkness. Last I saw Anna, they were taking her down there. I was bringing some kegs up, found this black light over there in the back. What were they using it for? Have a look for yourself, on the wall. Jo, jo, s tou lampou to si taky užijeme, no. To bude právě strašně jako hodně zajímavý, no. To bude jak trošku z Condemned Criminal Origin. A to uvidíme až v pozdějších částí, no. Taky hodně zajímavý prvek. Some kind of black light. Might be able to find my way with this. What the fuck are you doing down here, Oscar? Hey, just... Kurva, já jsem běžel, to je chyba. Ne, teď až protože to hnedka podělám. No to ne. Dělej dí, tak. Asshole. Oscar, what are they doing downstairs? I can't be sure, but whatever it is has something to do with those symbols.
I'll see if I can get the guards on the door away. For a minute, at least. But you gotta move fast. Thanks, Oscar. By the way, I think tonight might be your last night working at Nuit Blanche. Don't get yourself killed down there. Jo, to ti slíbím, no, to ti můžu slíbit.